Brothers, dneska tady máme další video, no a v dnešním videu se podíváme na tu nejlepší lokaci kam padat v kapitole 7. No a ta lokace nebude nic jiného než velký trouhelník. Jezoši, trouhelník, nejvíc ignorovaná za mě lokace v téhle kapitole. Když se podíváte na Fortnite GG, tak můžete vidět, že okolo se nachází hodně čestek, ale já mám vlnu, kámo. Prosím, buď u toho. Doletím, kámo. Dám. Jak je to? 1800 metrů. A nejlepší taktika, jak do téhle lokace padat, tak je za mě spadnout trochu někam vedle, nalútit se a potom jít rovnou do trezoru, který si za chvilku ukážeme, kde najít, a já budu zatím padat asi sem. Jo, hezky, kámo. Tady je týpek, kámo, já jsem viděl, jak se tam lútil. Dejme shotgunu a půjdu ho zabít. To je hráč? Ale nějaký špatný, počkej, co dělá? On letí pryč? No to. No. Ty kráso, tam už někdo otvírá trezor. Dobrý, mám ho. Tam tady nikde není shotgun a někdo už otvírá trezor. Takže pomocí těch rail se dostanete dolů, jo? Je to Kim Kardashian, kámo, Kim Kardashian nesnáším. Ty kráso. Nic, jdeme dál. Dobrý, máme autobus. Plán zůstává stejný. Padneme tady na nějakou vedlejší lokaci. Nade mnou je cápek, kámo. Ne, ty vole. Kámo, to je moje jediná stavba. Pane bože. Kámo, co se právě teď stalo? Jak jsem ho zabil? Zajímavý začátek. By the way, u nějakých vchodů, nevím, jestli je to u všech, ale třeba u tohohle konkrétně jsou automaty. Kámo, někdo zase otvírá trezor. Kočíte dolů? Já bych ho vykempil. A tady vidíte ten trezor. Pozor, jo, vždycky tam dole v trezoru je tahle věc zlatá, jo. Pojď, Praško. Tak já letím za tebou, jako by mě to je úplně jedno. Kámo, jak mi uteče. No, kde je ten borec? Kámo, neutek mi takhle. Ze 2 her jsem ještě ani jednou nelutnul trezor. Má failový flexe, samgačko. Dobrý, no, tak se jdem v tom případě podívat do trezoru, když jsme tohohle týpka nezabili. A jako v téhle lokaci je fakt hodně lootu, jako který si tady můžete vzít. Je tady hodně čestek, je tady hodně i floor lootu. Takže za mě na to, jak je to jakoby podceňovaná, bych řekl, lokace, tak je docela výhodný sem padat, ale jako co jsem hrál, tak většinou prostě ten trezor tady nebyl lootlej. Takže co tady v tom trezoru je, jo? Máte tady jednu legendární čestku, druhou legendární čestku, tady dole jednu normální čestku. No a tady na tomhle stole tak je vlastně zlatý laseromet, nebo prostě tuhle věc, Arc Lighting Gun, zlatá je přímo tady na tom stole. Takže za mě, prostě když padnete sem, tak v odsaď prostě z téhle lokace budete odcházet s dobrým lootem, pokud vás tady teda někdo nezabije, to je jasné. V tomhle bych tuhle lokaci hodnotil pozitivně. A co je tady za týpka, kámo? Já pušnu. To byl asi taky bod 1 017 000 se jmenuje týpek. Ty vole, kámo, proč jsem ho netrefil? Nebudem to protahovat, prostě tady vyhráme, jo. Tak určitě. A jenom jedna věc, co mi vadí, a řeknu to takhle v tomhle videu, takže vlastně když hrajete dua, tady vám to teďka nemůžu ukázat, protože hrajeme sola, že jo, samozřejmě. A když hrajete dua, jakmile dáte kill, tak vlevo nahoře a vidíte killy, tak vidíte jenom ty svoje killy. A nevidíte killy teammatea, no a abyste viděli killy teammatea, tak vlastně musíte dát mapu a podívat se. Tam máme klacek. A on je přímo u mě! Máme klacek. Teď není šance, abych nesebral ten klacek. Dejme ho sem. A to je nejvíc insane hra. Ještě, že to natáčím. Kde je? Jo, on je tady. Dej mi ho. On se padá teprve. To je tenhle týpek. Pane bože. Kámo, není možné, abych nesebral ten klacek, já. Prosím. A ono někdo vzal. Flashback. Teď není šance, abych nesebral ten klacek. Máme klacek. End of flashback. Ne. Tam ho. Jsi si jistý? Hello there. Jsem to hrál na čekače, kámo. Kámo, žiju, ale máme prostě ve hře týpka s klackem, no. Ono musel aktivovat někde u mě.
On ho aktivoval tady. Ta zóna bude tady. On ho aktivoval tady. Přísám, že to je ten týpek. Jo, tady je to. No, let's go, máme zónu. To je největší. Kámo, proč by to dělal takhle? Proč by to dělal přímo u mě? Já tady teďka mám úplně výhodu, kámo. Ten má jedno. Postavím takhle za sebe a budu koukat jenom tímhle směrem. Ten týpek mi reálně dal výhodu prostě jak blázen. To je on? Má jedno. 11. On mě podkopává, ne? Mě podkopává. Kámo, proč byste to dělali reálně? Odkud mě šutil, kámo, ten týpek. Jako já jsem přímo na tom klacku. Já reálně mám nejlepší pozici. Mám jenom 310 matra, no. A proč to použil takhle špatně, když doslova věděl, že jsem u něj? 113, nice. A já jsem bez shieldu, no. Radši už na ně nebudu píkovat. Jsou tady někde shieldy? Mám 310 materiálů, tamhle je nějaký loot. Ty magore. Tak jsem cooked. GG. Takže musím opatrnějc, jakoby. Takhle to nepůjde. On podkopal. Česka. A jenom bandáže, fuck. Použij to. Jsem cooked. Ne! GG, ale to byla dobrá hra. OK, hoši, myslím si, že tohle nakonec tohohle videa bude všechno. Dejte like, odběr a my se vidíme zítra u dalšího videa z Fortniteu. Čus.